Nazdar čumílci, zdravím vás u další epizody a dneska jsem si připravil další 2 alba. Jedno z nich je Robin Zoot, Majitel a druhý je od dvojce A$AP Rock a Homeboy Sandman Miami Leach. No a pojďme rovnou skočit na první album od Robina Zoota, Majitel. Na tohle album jsem se docela těšil. Robin Zoot patří mezi rapery, který mám docela rád, hlavně kvůli tomu, jak pracuje se slovama, jeho punchlines, rýmy a skládání vět. Jeho rap dokáže být funny, ale zároveň je seriózní. A právě tohle jsem čekal i od alba Majitel. Deska má nějakých 13 tracků, kolem 33 minut, takže žádný zbytečný natahování. Spíš kompaktní projekt, který si dáš na jeden poslech. Na albu spolupracovalo docela dost beatmakerů, třeba jako Marquis, Spec DS, který tam je podle mě na nejvíc trackách, myslím. Potom tam byl Deky, A-Kiss, Vlaďky a další. No a o finální zvuk se postaral někdo jiný než Diko, což je pěkně znát. Ten zvuk je čistý, moderní, všechno má svoje místo. Co tě může, ale taky nemusí bavit, že to album není takový jednotný. Ty beaty jsou od všeho trošku, bych řekl. Máš tam klasický trapový beat, jsou tam nějaký samplovačky a taky nějaký afrobeaty a občas to sklouzne až do takového lehkého popu, což popravdě mně se moc nelíbí. Ale je to takovej klasický Zootův style. Jde ze serióznosti až prostě do toho, že si dělá prdel. No ale díky tomu to není monotónní a album má víc barev, než bys možná čekal. Není to o tom, že by tam byl jeden extrémní hit vedle druhýho, spíš to funguje jako celek. Je tam klasický nějaký flex, Zootův humor, ale i momenty, kde je Zoot víc v klidu a působí seriózně. No ale zároveň mám pocit, že jsem čekal trochu víc od toho alba, něco, co mě víc překvapí anebo posune. Na albu se ukazuje i docela dost hostů. Jména jako Buka, Victor Sheen, což je vlastně jedno a to samé jméno, Chavo, Hard Rico a nebo Reset. No a ty featy je to takový půl na půl. Občas to tam sedí, ale občas to je úplně mimo. Někde to funguje, třeba jako Victor Sheen, přidá tam melodii a krásný vibe, ale jindy mám zas pocit, že ten feat spíš ten track rozbije, než zvedne. Typický příklad je Hard Rico. Ne, že by to bylo špatný, ale vedle Zoota to nepůsobí tak silně a trochu to schodí energii tracku. Moc mě tam nesedí a Zoot je tam takovej srandovní a Rico ten tam přijde a prostě je to Hard Rico. No a to mě rovnou dostává k tracku s názvem Můj sport. Za mě jeden z nejlepších tracků na albu. Má energii, má flow a nějakou replay value. Ale tohle je přesně ten track, který si pustíš znova. Jediný mínus je ten feat, jak jsem říkal, který podle mě trošku kazí ta druhá polovina, kde je Hard Rico. Ale někomu se to může líbit, někomu zase ne. Je to jenom můj názor. Další track s názvem Labubu. U tohohle tracku jsem se docela dost nasmál a to třeba hnedko od začátku. Tohle je úplně jiný vibe, spíš takovej funny track z toho alba, začíná to takovýma trumpetama a Zoot tam hned na začátku naráží na to, že všichni zní stejně. Tam začnou ty trumpety a Zoot říká, všichni zníte stejně jako tenhle beat, takže trumpety. To je prostě klasická Zootovina. No a tohle je přesně ten jeho humor, který funguje, aspoň za mě teda. Není to nucený a je to přirozený. A takových momentů bych klidně snesl víc. Zoot ukazuje na tomhle albu jeho klasické stránky. Punchlines, práce se slovama a jeho flow. Umí být vtipnej, ale zároveň nezní jako nějaký joke rapper. A když chce, tak dokáže být i seriózní. Není to úplně deep album, ale není to ani prázdný album. Spíš takovej balans. Má to vibe, je to srandovní a je tam i nějaký obsah. No a někoho ta různorodost těch beatů bude bavit, no a někoho to ani nemusí tolik zaujmout. Jak jsem říkal, jsou tam trapový singly, jsou tam samplovačky, je tam nějaký afrobeat a občas to sklouzne až do nějaký
no že si z toho ten Zoot prostě dělá prdel. Co mě moc nebavilo na tom albu, některé tracky zapadnou, featy nejsou vždycky přínos a hlavně od toho alba jsem čekal víc. Není to špatný album, ale není to ani projekt, který by tě úplně posadil na prdel. Určitě doporučuji si jít poslechnout tohle album, dát tomu šanci. Jak říkám, je tam klasický Zoot, jestli tě baví jeho starší díla, jeho starší alba, starší projekty, tak tě to si myslím bude bavit. Pár tracků tam bylo takovejch na hraně, že jsem si říkal, ani by to tam nemuselo být. A to album se jmenuje Majitel, což trošku dává smysl. Majitel si vlastně může dělat, co chce. Jestli máš rád Zoota, tak tě to album bude bavit, ale pokud si čekal nějaký velký posun, tak možná zůstaneš lehce nenaplněný. Tak trošku jako já. Napiš mi do komentáře, co si myslíš o tomhle albu ty, no a pojďme rovnou skočit na další album. OK. Takže druhý album. A$AP Rock a Homeboy Sandman. Miami Leach. Je to čtvrtá série od nich, čtvrtý album a skoro po 9 letech se zase spojujou a určitě přinesli něco zajímavého, klasicky. Jestli neznáš ty starší alba, určitě doporučuji se jít taky poslechnout, ale nějak to na sebe nenavazuje, takže klidně můžeš začít tímhle albem a potom až si doplnit svůj repertoár. Tenhle projekt určitě není pro každýho, ale když mu dáš čas, tak tě odmění. Místo toho, aby šli po nějakém trendu nebo hitu, tak zůstávají přesně tím, čím byli vždycky. Autentický, trochu divný, hodně chytrý, ale hlavně svý. Celý album produkoval A$AP Rock a to je strašně důležitý. Hlavně si to jméno nepleť s A$AP Rocky. To jsou dva totálně odlišný artists. Ty beaty nejsou klasický. Nejsou to beaty, který si pustíš a hned si řekneš wow, to je banger. Jsou trochu nepohodlný, mají divný groove, často působí, jakoby byli lehce mimo rytmus. Ale to je přesně jeho styl a proto i ty beaty fungujou. Dávaj prostor textu, nutí tě soustředit a vytvářej atmosféru, nejenom vibe. A$AP tady nedělá beaty, který mají znít dobře na první poslech. On dělá beaty, který mají fungovat s myšlenkama a textama dohromady. Tohle album určitě není něco, co si pustíš jednou a hned víš, co má v sobě a jak to oba dva interpreti mysleli. Tohle je spíš album, který si pustíš víckrát, album, který si musíš tak trochu odžít. A pokud nerozumíš dobře anglicky, bude to trošku složitý, protože je tam spousta metafor a musel jsem si dohledávat spousta věcí. Jelikož to album je takový, že si to můžeš vzít tak nebo tak, ale přesně tak to oba dva mysleli. Taký přirovnání k tomu albu bych dal, máš knížku o pejskově a kočičce, který vaří dort, anebo nějakýho Hemingway. Oboje jsou to knížky psaní, ale jedno je jednoduchý a druhý tě nutí přemýšlet. A$AP Rock je ten Hemingway. Tohle je jejich čtvrtá spolupráce a je to docela znát. Nejsou tam žádný featy, žádný přetlačování a žádný ego battly. Spíš je to takový dialog, výměna myšlenek a přirozená chemie. A$AP je na tom albu taky komplexní, obraznej, někde až těžký na pochopení. A Homeboy, no ten je takový víc upřímnej, víc lidský a je víc grounded. A rozhodně dohromady to má velký balans. Třeba hnedko první track, Who Sent You. Tohle může být takový, že je to o rap game, lidech kolem nich, pocitu, že někam úplně nezapadají. A$AP tady působí lehce paranoidně, ale zároveň realisticky. Flow je rozházaná, beat minimalistický. Hned na začátku ti dávají najevo, že tohle nebude lehký album na poslouchání. Nebo takovej track
Tenhle track je chaos, ale kontrolovaný chaos. Absurdní obrazy, zvláštní reference, humor, který musíš tak trošku zachytit. A$AP tady jede úplně svůj svět, Sandman to drží docela pohromadě. Tohle je přesně ten typ tracku, kde první poslech si řekneš the fuck, co to je? A třetí, čtvrtý poslech už ti to začne dávat smysl. Za mě jeden z nejsilnějších tracků na albu je Moving Day. Na první pohled by si řekl, že to bude asi o stěhování nebo něco takového, ale ve skutečnosti je to o změně života a změny identity. A$AP často používá věci, prostory a objekty jako metafory pro psychiku. Moving Day není o krabicích a o stěhování, ale je to o tom, co si neseš v hlavě. Takový poslední track Evolution, je to závěr alba, žádný velký dramatický konec, spíš klidný uzavření celého alba, celého tématu. Ty témata tam jsou jako nějaký vývoj, změna a posun. A to celý sedí na celý projekt. Oni se vrátili, ale jde slyšet, že se i posunuli. Za mě tohle album funguje, ale jak říkám, musíš tomu dát čas, určitě to není prostě album, co si jednou poslechneš a víš. Není vůbec přehnaně ambiciózní, nesnaží se být mainstream a má silnou identitu. A hlavně to album je plný metafor. Tohle není rap, kde ti někdo všechno vysvětlí, tohle je rap, kde si musíš věci pospojovat úplně sám. Jestli v tomhle albu budeš hledat nějaký bangry a hity, tak to si nemyslím. Jak říkám, je to spíš takový přemýšlecí abstraktivní album. Někdy působí až moc uvolněně a může tě to ztratit. Ale jak už jsem řekl, když mu dáš čas, začne to celý dávat smysl. Miami Leach Season 4 je album, který si zaslouží víc než jeden poslech. Je to chytrý, trochu divný a hodně autentický. A v době, kdy je většina rapu instantní, tohle působí skoro jako knížka, kterou musíš číst víckrát, aby ses do ní dostal. Stejně jako první album od Robina Zoota, tak doporučuji si poslechnout i tohle. Je to totálně úplně jiný album. Žádný moc funny momenty, je to spíš, jsou tam ty metafory, takže si v tom najde každej úplně to svoje. Za mě A$AP Rock je jeden z těch lepších beatmakerů, takže ty beaty jsou dobrý a album určitě doporučuji, běž si ho poslechnout. Napiš mi do komentáře, co si o něm myslíš a jestli tě bavilo a jestli si tomu vůbec porozuměl. Protože, jak říkám, je to jako číst Hemingwaye. Tak, tohle byly další 2 alba, co jsem si dneska pro vás připravil. Napiš mi do komentáře nějaký album, co by si mě chtěl slyšet o něm mluvit a já si to připravím a udělám na něj video. Já jsem Elvis Freshley a tohle je Full Volume, kde se bavíme o hudbě. Peace.